Uvidíš, dáme video špatným sněhuláčkem, sněhuláčkem. Můj nošek má stejnou barvu jako jeho čepička. Já vás vítám do videa a dneska tady máme vánoční tag. Dobře, tady, jak jsem řekla, tak bude to tady vánoční tag s tím, že jsem kripl a neotevřela jsem si otázky. Bude to tady vánoční tag, jak už jsem řekla, a budu odpovídat na otázky. Do toho tagu mě zabanovala. Zatagovala mě do toho Pav. Já nevím, jak se to čte, takže se omlouvám, jestli to čtu špatně nebo tak. Budu toho trénovat, abych aspoň někdy trénovala na tom, co se schopně se neřeklo. A začátku bych chtěla jenom říct, že já Vánoce úplně neprožívám, nebo Vánoce úplně nemusím. A dalo by se říct, že skoro ani jakoby Vánoce nemám ráda. A když tohle to řeknu, tak mě mají chuť všichni ukamerovat, ale nebo řeknou, že je to z důvodu jenom, abych jako byla cool v uvozovkách, že prostě jako nemám rád Vánoce a tak. A ne, to, ten důvod to fakt takový není. Třeba ve škole jsem řekla před spolužačkou, že jako Vánoce úplně nemusím, že to není šálek pro mě. Že, nebo prostě jsem řekla, že za Vánoce nemám ráda a ona se strašně podivila a řekla, jak nemůžeš mít ráda Vánoce, když dostaneš dárky. A já v ten moment jenom, okej. Okay. Prostě, když se vám stane něco nepříjemného, nějaká nepříjemná událost, až ošklivá událost, tak je to prostě logicky nepříjemný, ale když se vám to stane na Vánoce, tak je to v události, která se opakuje, takže si v ten daný čas prostě připomenete to, co se na Vánoce stalo. A nebylo to úplně příjemný a proto Vánoce prostě nemusím, protože když jsou Vánoce, tak mě se prostě všechno kazí akorát a nedopadá tak, jak by mělo a třeba v rodině je pak všechno špatně a tak, takže to je prostě z osobního důvodu, Vánoce moc nemusím a ohledně dárku se ještě dostanu. S tím, že můj takový osobní názor je, že řekněme takový to kouzlo Vánoc prožívají děti. Nemyslím to jako zlé nějak, ale prostě děti, co nevidí pravdu o Ježíčkovi. Jo, nebo prostě ty, co jsou ještě menší. Tak ty Vánoce prožívají víc, protože je to prostě kouzelný, jo, že přinese nějaký neznámý člověk, vám přinese dárečky a teď ty rodiče, že se vás ptají, co byste si přáli a teď on vám může dát vlastně cokoliv, že jo, a je to takový, taková ta naděje a to fakt jakože dětský kouzlo, ta dětská fantazie, řekněme. A tyhle ty děti to prožívají fakt jako musím říct, že skvěle. Ty prostě já jako malá jsem milovala Vánoce, fakt hrozně moc. A i rodiče si to užívají vlastně jakoby víc, když to hrajou s těma dětma a tak. A přitom prostě Vánoce jsou postaveny na jedný obří lži, přitom nám od malička vždycky říkají, že nemáme lhát. Přitom oni sami nám dají velkou lež, ale lež, která má nám způsobit radost. Není to zlá lež, ale lež, aby jsme to prostě trošičku prožívali jinak. Je to prostě těžký asi a možná z toho plyne, že občas lži jsou prostě potřeba, aby jsme zažili občas nějak jakože štěstí, asi, nevím, ale prostě pro mě je to tak, že Vánoce si hlavně užívají děti, to je to, co tím bych si chtěla říct, jakože ty, co Božíško je neznají, jakože děti ne jako označení prostě, já doufám, že to chápete, že jsem se v tom nestratila. Ale já Vánoce tady upřímně úplně nemusím a nerada se o nich bavím, každopádně tohle videjko pro vás udělám, už jenom protože jsem byla zatagovaná a tak, takže udělám ho, ale Vánoce úplně nemusím, takže kdybyste si prostě jakoby otázky neptali třeba na streamu nebo hledně Vánoc, tak bych byla asi šťastnější, řekněme, nebo tak, protože se mi o tom úplně tak jako nerado mluví, takže tak, ale udělám to videjko tady pro vás. Takže první otázka je, tvé tradice na Vánoce. Jakože ani moje rodina moc Vánoce neslaví, prostě, my Vánoce úplně jako jo, máme ten surový základ, ale že bychom měli úplně nějaký tradice, tak to ne. Jediný co tady, že asi jako pečeme cukroví, to je takový, že jako, to by šlo. Dojíme stromeček a moje sestra teďkon za poslední dva roky dělala adventní kalendář, teda kalendář, adventní věnec, to se omlouvám. Jo, ale jinak je to takový, že prostě já osobně pešu. Já osobně peču cukroví s babičkou, protože prostě babička vždycky pekla cukroví a chce s tím pomoct a tak. A mě pečení jako dost baví, ale sama bych se na to nevrhla a babička je taková dost jako kreativní a vždycky vymýšlí něco a máme třeba 15 druhů cukroví, nebo ne, to je moc, takových 10 druhů cukroví. Nemáme jich hodně, ale je to prostě jakoby těch druhů je víc než ten počet. Což jako je hezký asi. A jo, asi mě to jako baví, pečení cukroví, já jsem teď strávila poslední 3 dny u babičky právě a pekli jsme asi třeba 5 hodin v kuse cukroví a tak.
Ale to mě nevadí, jako to mě baví, já se u toho odreaguju a tak. Takže to je asi taková tradice, řekněme. Zdrobení stromečku, to je taková klasika. Co jsem tak slyšela, tak mamča chce udělat, tady ten rok nechce udělat takový ten jako cirkusový stromeček, ale že prostě budeme mít stříbrno-modrej, takže konečně ten stromeček asi bude vypadat normálně. Jo, to jsou asi veškeré jako tradice, jinak nedáváme taky ty poříšky, ty lodičky, nebo co to je, nevím, vůbec v životě jsem to nedělala. Nebo krajní jablka s tou hvězdou asi, já nevím, já ty věci moc neznám. A ještě to, co se dělá? Lití olova asi? Nevím, to taky neděláme, takže to je takový, že já tradice jako úplně ani nemám, takže tak. Další otázka je zrovna, že pečeš na Vánoce perničky či fuj. Další otázka je teda, pečeš na Vánoce perničky či cukroví. Tak, jak jsem teda řekla, tak my pečeme. Já peču teda u babičky hrozně moc druhů. No a potom doma u nás pečeme vanilkový rohlíčky, bez toho by to nešlo, prostě vanilkový rohlíčky, to je život, to prostě bez nich nejsou Vánoce, že jo, to je logický. Ne, prostě pro nás, u nás jsou jako vanilkový rohlíčky takový to důležitý, co jako musíme vždycky udělat, protože to milujeme všichni tady od nás, takže. A perničky jsem přinesla do rodiny já, protože my jsme ve škole, vždycky byla taková událost, jakože to jsme měli na prvním stupni, myslím. A to byla událost, že jsme šli dolů do, jak se tomu říká, do dílen, asi řekněme. A tam vždycky byla paní, která přinesla tři perničky a dala nám prostě polevu bílou, já nemůžu jezdit, bílou polevu. A my jsme se to jakoby zdobili, měli jsme na to hodinku a prostě pozdobili jsme si to a pak jsme si to přinesli domů. Mě vždycky bylo líto ty perničky sníst, ale vždycky jsem dala mámě, protože prostě ty perničky byly skvělý, úplně chuťově byly bombový. To nazdobení už nebylo tak hezký, protože nejsem moc kreativní člověk, ale jako snažila jsem se, jo, vlastně řece na menší. A pak právě jsme přemýšleli, nebo A pak právě jsem říkala mamči, že by bylo asi hezký, kdyby jsme perničky pekli i doma. No takže jsme to zkusili, měli jsme jako spoustu těch vykrajovátek a tak, a teď se to drží už několik let a prostě asi zase budeme pít perničky, takže jo. Další otázka je, co máš ke štědrovečerní večeři. Tak upřímně, u nás ryba nikdy jako moc neproběhla. A jedině táta, tak občas jako myslím, že jeden rok měl 2 plátky kapra, jako prostě u nás ty ryby moc nejedou, protože my se ségrou kapra nejíme. Ani máma si upřímně jako nedává, takže my jedeme řízky s tím, že my máme 2 druhy. Máma udělá kuřízek a vepřový řízek, takže to je takový ten základ. A teď to musím asi, abych to měla, jo. To je takový základ a potom k tomu máme bramborový salát klasicky. Každopádně já jsem u bramborového salátu trošičku vybírala, já v tom nesnesu, prostě mě nechutná, když v bramborovém salátu je hrášek a mrkev, prostě. Ne, my máme jenom brambory, vajíčko, salám, okurka, kterou teda jako vybírám. Já jsem hrozně v tomhle tom vybírala. Samozřejmě cibule a teď ještě nevím, jestli jsem něco zapomněla. Myslím, že tohle je všechno, my to máme takový jako obyčejný, ale je výborný a miluji náš salát. Další otázka je, jaká vůně ti připomíná Vánoce? To je asi těžký, protože mě žádná vůně asi jako úplně nepřipomíná Vánoce. Takže to nevím, asi pečení perničků, pečení rohlíčků, asi něco z tohohle cukrovýho, fakt netuším, takže to rovnou přeskočím tu otázku. Šestá otázka je, jestli mám ráda sníh. Já upřímně nesnáším bahno, ano, ptáme se na sníh a já odpovím bahno, to je prostě, k tomu se dostaneme, dobře? Já nesnáším, když je venku rozblancano a je takový to bláto všude a všude to máš na těch botách a tak, tak pak už se na sníh jako těším, jo, protože mi to umyje boty, že jo, jsem hrozně líná si umýt boty, takže vždycky projdu jenom tím sněhem a mám čistý boty. Ale jako sníh mi ani tak nevadí, já ho mám ráda, ale jako nevadí mi, mám ho ráda, ale ne, že bych ho nenáviděla, prostě nevím, my jsme tak v neutrálu, jako v našem přátelství, jo, já a sníh. Takže asi tak, no, nevím, co bych to měla říct dál, prostě jako sníh beru normálně. A jako malá jsem ho měla ráda, jsem ráda jako bobovala a tak, ale teď už je to takový, že jako je zima, sakra, sníh, vezmu si rukavice, jo, že je to takový, už prostě takový, že to beru jako normálně, já teda zimu moc období nemusím, takže asi tak. Sedmá otázka, chceš mít hodně dárků? Ne. Já nesnáším prostě, že Vánoce, prostě když jsou Vánoce jenom o dárcích.
Vánoce nejsou o tom, kolik dostanete dárků, kolik dostanete věcí, jestli dostanete svoji PlayStation 4 za 10 tisíc. Prostě, ne, ne, proč? To je prostě, já to, ne. Já to prostě nemám ráda, když já celkově ani dárky ráda nedostávám. Pro mě je to prostě takový, no tak asi, dík, jakože, jako jo, jasně, že to udělá radost, ale prostě nerada je dostávám, to se hrozně těžko jako vysvětluje, ale je to takový pro mě zvláštní dostávat dárky, já vždycky nevím, jak mám reagovat, takže jasně, že mi to udělá radost, ale já a dárky, u mě je to takový složitý, já nemám ráda, když za mě někdo něco platí a prostě ne, jako samozřejmě, že vám to třeba pomůže od nějaký situace, když jako chcete třeba něco do počítače nebo tak, ale je pravda, že já do počítače v životě nic nedostala, kromě od táty jednou, taky naposled, takže je to takový, že když třeba máte, chcete nějaký oblečení, tak vám to jako usnadní asi, řekněme, ale prostě uvědomte si, že Vánoce nejsou o dárcích, ale mně se na Vánocích líbí to, že jako rodina jsme pospolu. My jakožto malá rodina, kort ještě když se jako pohádáme, tak je to takový, že tak je to náhodou hezký, že o Vánocích se prostě druhý den sejdeme u babičky a prostě jsme tam celá rodina a bavíme se, dáme si oběd, rozdáme poslední dárky a jo, ale jsme spolu, těch dárků tam prostě není moc, tam hlavně dostane babička, že jo, to je logický, ale ostatní jako my si moc dárky nedáváme, prostě není to potřeba, protože jsme u sebe a to je důležitý pro mě. Prostě pro mě jsou Vánoce to, že je rodina pospolu a ne dárky. Takže osmá otázka je, jestli mám koupený dárky pro rodiče a jo, nebo takhle už mám, kromě teda mamče. A mamče už mám nějaký dárky, ale ještě chci koupit jeden, protože si myslím, že bych to slyšela a koukala na to v obchodě, tak jí chci udělat radost. Pro mamču mám vždycky nejvíc dárku, protože mamča prostě je pro mě nejdůležitější člověk v mém životě a vždycky bude. A jsem ráda za to, že ji mám. A jo. Devátá otázka je, jak se to u vás slaví? Čas a průběh, jako Vánoc, jo. Tak 24. pro mě je to úplně normální den, takže prostě stanu, půjdu se psem, půjdu k počítači, asi něco sestříhám, něco zahraju. No a pak prostě přijde večeře a dáme si večeři, najíme se, rozdáme si dárky a prostě jdu si sednout zpátky k počítači. Já nevím, co vám na to mám říct, prostě já nevím, my to jako moc nebereme úplně, nebo neslavíme to tak jako nějak dramaticky. Jako ano, oblečeme se svátecky, what the fuck? oblečeme se svátečně, to ano. Ale prostě nemáme to nějak úplně, že jako wow, Vánoce, prostě se společně najíme. U nás teda jako společní večeře neprobíhají, takže pro mě je to zase společná večeře. My společně neobědváme, nevečeříme, nesnídáme, takže každý si vždycky zaleze do svého koutečku a něco si dá. No a u těch Vánoc je to tak, že jsme aspoň všichni pospolu a dáme si nějak spolu večeři asi, that's it. No a desátá, poslední otázka, jestli stavím sněhuláky. Když jsem byla menší, tak asi jo, ale pořádně nikdy nám to ani nešlo, jako v družině, když jsme šli ven, tak jsme stavili sněhuláky, to jo. Ale teď už bych si asi fakt jako sněhuláka, i kdyby byl sníh, jako nepostavila. Možná třeba, kdybych byla s někým venku, jakože ze strany, že bychom začali stavit sněhuláka, ale jinak ne. Tak a tohle tady byla poslední otázka v tomhle tagu. Já vám moc děkuju, že jste mě, ne, já děkuju Pau, že mě zatagovala, pardon. A teď musím zatagovat někoho dalšího. Upřímně pro mě tohle bylo strašně náročné, protože v naší scéně už jako celkem spousta lidí nenatáčí a celkově mi připadá, že česká scéna tak jako nějak umřela a ty nový youtuberky úplně nesleduju, takže je ani neznám. Jediný, u koho mám odběr, je prostě Rogis, který už je zatagovaný. Potom tam mám právě Meg a Karol a jako nespomenu si moc na odběru, který mám, takže tak ani moc jako nenatáčí. Každopádně rozhodla jsem se proto, že zataguju Karol Eagleburg a Maggie King Polus, už mi to vypadlo. Maggie, co jsem tak viděla, tak naposledy něco natáčela a myslím, že mluvila o tom, že by ráda začala natáčet, takže aspoň tady máš nějaký návrh, co bys mohla natočit. A Karol, určitě byste se měli podívat na její kanál, protože plánuje příběh. A já vím, že vy na Susku máte rádi příběhy, takže už abyste to věděli a něco se od ní dozvíte. Takže já děkuji, že jste se koukali na tohle video, jestli se vám rozloučím a zatím čus!